Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 11, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozepište příklady a vypočítejte. Tak tohle už jsem viděl, když jsme rozepisovali hromádky krychliček po dvou, po třech jsem ještě neviděl, takže Matýsku, jak bys nám to vysvětlil? Tak, jednou krát tři krychle, jedna hromádka se třemi krychlemi, jedna, dva, tři. Jednoduché. 3. Dva krát tři krychle. Dvě hromádky po třech krychlích. 3 plus tři rovná se šest. Třikrát tři krychle. Tři hromádky po třech. Tři, šest a tři rovná se devět. Třikrát tři rovná se devět. 4x3 krychle. 4 hromádky po 3, takže jdeme počítat 3, 6, 9 plus 3 rovná se 12. 4x3 krychle, 12 krychlí. 5x3 krychle, 3, 6, 9, 12, 15. Rovná se 15, 5x3 krychle, 6x3 krychle, tak to už je náročnější. Schválně dokážete tak rychle s ním počítat 3, 6, 9, 12, 15 plus 3, 18 krychlí. 7 x 3 krychlé. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 x 3 krychlé, 21 krychlí. 8 x 3 krychlé. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 8 x 3 krychlé rovná se 24 krychlí.

Výborně, vrátíme se do cvičení a ještě jednou si tu řadu řekneme. Na začátku nebylo nic, potom přidal 3 krychle rychle, a když přidal další 3, tak už měl 6 a dál 9, 12, 15, 18 a další 3, 21, 24, 27, 30. Tuhle řadu by nebylo špatné se naučit. Tak, podíváme se teprve teď do cvičení. Rozepište příklady. Vidím tady 1, 2, 3 hromádky po třech. Takže jak to tam psal? 3 plus 3 plus 3. Tři. Třikrát jsme přičetli trojku, 3, 6, 9. Ježíče, zkusíme jeden příklad. Tady je 1, 2, 3, 4. Takže čtyřikrát přičteme 1, 2, 3, 3. Jednou, dvakrát, třikrát, třikrát, čtyřikrát. Někdo už to ví, já to postupně přičtu. 3, 6, 9, 12. Dalším si už poradíte tady už nemáme nakreslené krychličky, ale máme tady, kolik jich tam máme postupně sečíst. 7 x 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jako kdyby bylo tohleto namalované. Čili 7 x přičtu trojku. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, Sedmkrát to byla, to, je hrůza, je dlouhý. Tak a teďka podle té řady. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 7 krát 3, postupně přičtené, rovná se 21. A ještě si zkusíme 5 krát 3, 1 krát 3, 2 krát 3 krát čtyřikrát a pětkrát. Tak a teďka podle řady 3, 6, 9, 12, 15, takže třikrát, pětkrát přičtená, přičtená trojka rovná se 15, tam jsem se přeřekl. Tak a teďka schválně, jestli víte, jestli víte, co je tohle. Teď už jsem si třikrát čtyři. Teď jsem vám to řekl. Ano, je to úplně stejné jako tohle. Takhle se to čte. A víte, kolik to je? No víte, víte to, vy to máte tady nakreslené. Čtyřikrát trojku a tady jsme to postupně sečetli. Takže my nemusíme psát takový dlouhý příklad, ale můžeme to napsat takhle krátce. Čtyřikrát tři rovná se 12. Dobrý, ne? Zapamatovat.